Pitbull Rally Team. Takže já vás tady vítám. Pitbull je doma, ten hlídá. A jak vy jste tady na ty tratě, jak to můžete zhodnotit, jak jste to načetli? Naposled jsme jeli do Měříš, protože se nám pokazil motor, takže jsme teďka nejeli a teď jsme tady asi po půl roku a musím říct, trati suprové. 101! Kingrian Popek Zbyněk. Číslo 102!